Dobrý den, já vás všechny zdravím, tady s Alíkem. A teď jdem Alíka vyprat do pračky. A já vám ukážu, jak je to strašně jednoduché. Takže Alík je skoro velký jako já, tak to tam narvu. Tak. Zavřu to, otočím doleva. Jo, je tady návod. Zkontrolujte kapsy, žádný kapsy to neměl. Vložili jsme prádlo do spotřebiče, zavřeli jsme dvířka, čtyřka běžte k platebnímu terminálu. Programem zahájíte dotykem. Tak, takže začneme. Tady je praní nebo sušení, takže tady vybereme praní. Máme velkou pračku, takže praní. Přejete si přidat, aby váš trošku ho navoníme. Přejete si dostat SMS 5 minut před dokončením? Ano. Teďkon uvidíte všichni moje číslo. Tak, dáme OK, takže nám přijde 5 minut před vypráním. Před vypráním SMSka. A já to zaplatím kartou, takže tady vidíte, že mám přiložit kartu, takže to je jednoduchý. Nebo naházíte bankovky nebo mince, takže tady vám, když to neveme, tak to propadne. Takže já přiložím kartu. Tak. Karta schválená, takže nějaký peníze tam ještě jsou, takže to je super. Tak, děkuji, přejděte prosím ke stroji, vyberte vhodný program. Tak, nevím teda, na kolik ho mám vyprat, aby se nám moc nesrazil, takže tady máte 15, 80, 60, 40, 30, 15, tak ho dáme na 30. Tak, zmáčkneme start. Pračka se zamknula, takže po dobu praní je to zamčený. A ještě vám to tam napíše čas, jak to dlouho bude trvat. Jo, takže 42 minut. Tak, necháme ho vyprat. Vidíte, že už se točí pračka. Takže ho pak přesuneme do sušičky. To vám pak ukážu taky. Takže takhle to je jednoduchý, rychlý. A my jdem teď k Číňanovi na nudle, takže takže zatím to odmlčuji. Uvidíme se u sušičky. Tak takhle to vypadá ještě. Vám to ukážu, jak se to krásně mydlí. Alík. Takže doufám, že z něj něco zbyde. Krásně to pění, bude to vonět, aviváž, všechno tam je přidaný. Takže super. Ani není vidět dovnitř, jak to je krásně odpěný. Se nám to začíná kejklat, kvíklat. Se na něj podíváme trošku je mokřejší, trošku zmoknul. No, ten bude vypolírovaný. Tak teď ho to otočí na druhou stranu. A pereme. Zdravím, zase jsme tu. Teď právě přišla SMSka, že naše prádlo je téměř hotovo, takže my doblížeme na nuk. Doblížeme na nuk a jedeme si pro Alíka. Takže vidíte, teď jsem dorazil. Ještě 2 minutky. Ještě ždímeme. Takže za chvíli je Alík vyždímanej. Takže ještě vám tady ukážu, jak se to krásně točí rychle. Takže 2 minutky a bude to. Tak, už se nám pračka doprava dotočila. Takže ještě se otočí tam a zpátky asi. A bude to za chvilku. A Alík bude jako novej.
Tak. Jste hotové? Alík vypranej. Celkem suchý i. Na to, že je velký. A teď ho prdnem do sušičky. Tak. Zas návod jednoduchý, vložte prádlo do spotřebiče, zavřete dvířka, běžte k platebnímu terminálu a program zahájíte na displeji. Tak, takže začněte dotykem na displeji sušení, dáme ho na 15 minut. Zaplatíme kartou. Tak, pinkneme tam kartu. Tak, karta schválená. Teď to tady zapípalo, načetlo nám to 15 minutek. Dáme ho na střední, aby jsme ho neseškvařili. A zelený. A Alík se začne sušit. Sušíme Alíka. Jinak během praní jsme stihli se najíst, vlastně během těch 40 minut natankovat, dát si na nuka a přijeli jsme sem na základě SMSky, co nám přišla, takže úplně v pohodě. A Alík se teď suší 15 minut, takže vám dáme vědět, jak bude vysušený. Vyfoukanej. Krásně suchý. Načehranej, velikej. Nějaký větší než byl předtím. Krásně suchý, za 15 minut. Jako novej. Dobré. Super.